tě vítám u dalšího videa a jak už jste si asi z názvu přečetli, tak máme tady konečně dlouho očekávané a slibované house tour našeho nového domu. Takže vítejte u nás doma. Hnedka na úvod tak vám ve zkratce řeknu pár informací o našem domu. Jedná se teda o novostavbu, je to bungalov, celková obytná plocha je tuším nějakých 112 metrů čtverečních. Dům si kupujeme od developera, nikdo nám na zakázku nestaví dům, ani si ho nestavíme sami. Co se týká vlastně zařízení, tak tady jsme si mohli vybrat podlahu, mohli jsme si vybrat dveře, ty teda, jak vidíte, ještě nejsou nainstalované, k tomu více později. A co se týká koupelny, tak jsme si taky mohli vybrat dlažbu, obklady, sanitu, jakou chceme, což je fajn. V době, kdy jsme si vlastně dům rezervovali, tak už tady vlastně byly postavené stěny, byla hotová střecha a zrovna se instalovala okna. Což bohužel jsme nemohli teda ovlivnit barvu oken. Bohužel máme opět antracitová okna. Nesnáším to, prosím vás, nedávejte si to na ty baráky. Má to každý druhý barák. Je to totálně na ho, co se týká údržby. A jako fakt antracitové parapety i ty okna můžete každý druhý den utírat, jsou v invervére zaprášený, je to úplně brutálně vidět. Takže dneska si můžete vybrat trilion barev, nějaké dřevodekory, takže spíš běžte prostě do nějaké barvy nebo klidně do toho dřevodekoru, ten si myslím, že by byl super na údržbu. Takže to asi tak jako na úvod za mě všechno. Postupně si asi budeme říkat informace dál. A já už to dál nebudu okecávat a jdeme na to. Takže hnedka na úvod začínáme tady v předsíni. Miluju na naší nové předsíni to světlo a ten prostor. Je to velká změna oproti tomu, co máme teď, protože v předsíni v současném bydlení nemáme žádné okno. Takže jsem strašně ráda za to, že tady to světlo jako je. Což určitě doporučuji i všem, kdo si teďka stavíte dům, tak určitě mít dostatečně prosvětlenou předsíň a hlavně prostornou. Já když vidím ty dnešní projekty domů, nebo co jsme byli třeba i na prohlídkách, tak už jenom z toho půdorysu mám z klaustrofobii, jak prostě ty předsíně se dělají prťavý. Myslete na to, že potřebujete dostatek úložného prostoru na bundy, boty, ale hlavně přijde vám návštěva. Teď se vám všichni nahrnou do té předsíně, ani se nemůžou v klidu vyzout, nebo asi tam ani nevejdou všichni. To prostě jsou dneska ty předsíně, jako bych řekla, nebo rozměrově na úrovni nějaké špajsky. Jo, fakt jako katastrofa. Takže určitě pokud máte možnost to ovlivnit, tak si udějte dostatečně velkou předsíň. Pokud plánujete rodinu, tak si senka můžete zaparkovat i kočárek a tak dále. Takže určitě na to myslete. Já jsem strašně ráda, že máme konečně větší předsíň. A máme tady dostatek prostoru na to si semka dát nějakou skříň a tak dále. I když to teďka aktuálně moc neplánuju, plánuje vlastně na tuhle stěnu si semka vlastně dát nějaké křesílko, nebo nějaké, my už ho máme koupené, kdo jste viděli moje první video tady na YouTube, tak už víte. Provizorně bych si semka chtěla dát i nějaký vlastně štendr na oblečení. Možná bych potom časem si semka dala nějakou skříň, ale ještě uvidím za provozu, za běhu, jak nám to bude vyhovovat. Chtěla bych semka určitě si dát i nějakou kytku, když už tady máme to světlo a okno. Tady vlastně na téhle stěně, tak mě by se tady líbila vlastně nějaká komoda, na stěně nějaké zrcadlo nebo obraz nebo něco takového. Asi vám semka hodím nějaké fotky, jak byste to zhruba představovala. A tady potom vlastně na téhle stěně hnedka vlastně u dveří, tak by se mi líbilo nějaké zrcadlo, že se jako zkontroluju, než odejdu. Takže by se mi tady bylo vlastně nějaké zrcadlo, možná i s nějakou poličkou, kam bychom si dávali třeba klíče.
No a tady za mnou, jak už vidíte, tak jsou vlastně dveře do technické místnosti. Co se týká technické místnosti, tak tady vlastně je to primárně technická místnost, takže tady máme jednotku rekuperace, plynový kotel, pak tady je vlastně, nevím, jak se tomu říká, ovládání k podlahovému vytápění, který je vlastně v celém baráku, hlavní uzávěr asi plynu, nevím, nerozumím tady těm technickým věcem. A pak tady máme ještě vlastně jeden záchod s umývátkem, tady potom tady na jedné stěně ještě bude tapeta, to ještě není kompletně dokončené. Jo. Ještě jsme tady na stavbě, takže omluvte veškerý bordel, jsou tady různé kartony, krabice a tak dále. Jo, takže ještě to není zcela úplně kompletní. Tak a dále se přesuneme do chodby, kde potom po mojí levé straně je hlavní obytná část domu a po pravé straně tak je, dá se říct, taková odpočinková vlastně zóna tady tohle z toho domu, takže jdem se podívat, co tam máme dál. Tak a jako další místnost hnedka vedle předsíně, tak je koupelna. Tu si ale dneska ukazovat nebudeme, jelikož koupelku máme z nějakých 85% už hotovou, tak bych si ji ráda nechala na solo video, kde si ji pořádně projdeme a rozebereme. Ale než budeme pokračovat dál, tak nezapomeň dát na tohle video odběr, aby ti neuteklo právě nějaké další video se zařizování, organizování a stěhování, to, co nás teďka vlastně všechno čeká. A pokud se ti dnešní video líbilo, tak, nebo líbí, tak nezapomeň dát like a nezapomeň mi dát třeba i nějaký komentář. Tak pokud už máš hotovo, tak jdeme pokračovat dál. A jako další pokoj vlastně hnedka vedle předsíně, tak máme pracovnu, nebo perspektive já mám pracovnu. Je to vlastně pokoj, který je orientovaný na jih, takže tady bude krásné světlo, třeba právě na natáčení. Tak tady vlastně na téhle velké stěně, tak by si představovala nějakou knihovnu, která by kromě teda skladování knížek by sloužila i ke skladování nějakých dokumentů, elektroniky a podobně. Vyhlídlou mám vlastně z IKEA, vám tady ukážu. Tak a tady na stěně za mnou, tak bych si představovala vlastně nějaké poličky, asi možná i přes celou skoro stěnu, kde bych měla položené vlastně nějaké obrazy, nějaké fotky, nějaké dekorace. Tady potom vlastně v tomhle tom výklenku tak bych chtěla semka dát nějaký rozkládací gauč pro návštěvy a tady potom teda v prostoru tak bych to viděla vlastně na psací stůl, že bych tady měla. Jo, a v případě, že by se vlastně rozložil ten gauč pro návštěvu, tak bych si ten stůl posunula vlastně pod okno. To je teda teďka moje nějaká představa, ono samozřejmě v průběhu za pochodu nebo při běžném používání se toho spoustu jakoby změní, nebo mě třeba napadne něco lepšího, ale toto je vlastně taková moje varianta aktuální pracovní. Tak hnedka naproti pracovně tak se nachází další pokoj. My mu teda s přítelem pracovně říkáme komnata nejvyšší potřeby a myslím si, že ten název mluví za vše. Prostě to, co bude potřeba, tak to tady zrovna bude. Tady máme teda výklenek na šatní skříň, kde teda tady bude šatní skříň na skladování různých věcí. Tady bych měla ráda i nějaký prostor na cvičení, bude tady běžící pás, přítel by tady chtěl mít stimulátor na řízení, takže no, prostě všeho chuť. Takže tady asi k tomu pokoji není úplně nic moc zajímavého, ale vedlejší pokoj, ten bude o dost lepší, takže pojďme se na něj podívat. Tak jako další místnost je naše ložnice, kde mám v plánu vlastně tady dát postel, po stranách postel samozřejmě noční stolky a mám tady i udělanou vlastně přípravu ze stropu vlastně na osvětlení nad nočníma stolkama. Možná senka dáme nějakou jako kitku, ale tím jsme asi jakože skončili. Tahle místnost je hodně maličká. Co ale je na ní nejlepší, tak je tenhle ten průchod do vedlejší místnosti.
No a tou místností je jak jinak než šatna. Můžu si odškrtnout další věc ze seznamu přání nebo snů. Je to menší místnost, ale úplně stačí na velkou šatní skříň, kterou mám v plánu teda udělat vlastně takhle do účka. Bude hezky podsvícená, už mám zhruba tak nějak jako naplánovanou, nebo už tak nějak jako plánuju, aby byla co nejpraktičtější. Už koukám po nějakých organizérech a různých věcí, takže to se můžete těšit určitě, že taky společně si sestavíme, zorganizujeme a ukážeme si různé vychytávky, co si třeba dát do šatní skříně. Takže na to se už strašně moc těším, až to tady budeme moct společně natáčet a tvořit. Takže to je moje šatna. A vy, holky, nezáviďte mi. Takže takhle. Tak a ložnice je takovou jako poslední místností v takové té odpočinkové zóně našeho domu a přecházíme vlastně do té naše hlavní obytné části, kde je vlastně obyvák s jídelnou a s kuchyní. Tak a tady si dáme trošku takové jako povídací okýnko, proč ještě nemáme nainstalované dveře. Jak jste si teda jistě všimli, tak máme vlastně v pokojích, nebo v perspektivě už v celém domě máme nainstalovanou podlahu. My jsme se rozhodovali mezi vinylem a mezi litou vlastně podlahou. Měla jsem obavy, jak teda z lité podlahy, protože neznám nikoho, kdo by to měl doma. Bála jsem se, že tím, že vlastně to je novostavba a ten dům neustále jakoby pracuje, tak aby mě to nezačalo praskat, tak když něco na to spadne, tak jak se to jako opravuje, a tak dále. Takže toho jsem se trošku jakoby bála, takže jsme od toho ustoupili a přemýšleli jsme teda o vinilu. Ti, co mě sledujete na Instagramu, tak už víte, že jsem měla vybraný takový vlastně dřevodekor v takovém jako kladení do tvaru jako stromečku nebo rybí kosti, chcete-li. A ten jsem právě chtěla jakoby dát do všech jakoby místností skoro, kromě teda předsíně, technické místnosti a koupelny. Jenže my teďka v současném bydlení máme strašnou tu podlahu. Máme právě lepený vinyl. Jednak je to teda špatně položený a jednak je špatně udělaný podklad. Takže jsem se trošku teda toho bála si to dávat znovu, tím, že vlastně máme i špatně udělané vlastně jako spoje, napojení jednotlivých těch vlastně dílků, tak jsem se bála to dělat tady tím, že vlastně jsme měli do toho vlastně stromečku udělaný vlastně ten poklad, což máte strašně moc jakoby spojů. Takže jsem se toho trošku bála, jak to bude vypadat tady. To je jeden důvod. A druhý důvod, proč jsme se nakonec rozhodli, že ne, je, že vlastně to byl dřevodekor a mně se líbí hodně dekor dřeva na nábytku, takže by to bylo hodně náročné jakoby to zkombinovat, aby toho dřeva potom zase tady nebylo moc. Takže jsem šla nakonec cestou, nebo já furt mluvím v jednotném čísle, ale samozřejmě rozhodujeme o tom oba dva. I když přítel by vám asi řekl něco jiného, ale to je jedno, to tady nebudeme rozebírat. Takže nakonec jsme šli do cesty, že si dáme takovou jakoby neutrální podlahu, takže jsme zvolili beton, nebo béžový beton, nebo imitaci béžového betonu, tak. A rozhodli jsme se teda pro PVC, což bych řekla, že je takový něco mezi litou podlahou a lepeným vinylem, jakože co se týká jakoby vizuálu, myslím, ne, co se týká nějakých jako vlastností. Takže jsme se rozhodli pro PVC, že vlastně toho napojení těch spár tady vlastně bude minimum a bude to působit prostě takové jakože uceleně, takové jakoby čistě. No,
No, já vždycky, když na to přijde, tak mám vždycky strašný jako nervy, jo, takže se budu snažit to jako trošku jako prodýchávat, protože my asi jako máme očividně totální smůlu na podlahu. V každém bydlení, co jsme byli, tak jsme měli úplně s prominutím na hovno podlahu, takže tady to není teda jako by výjimka. Dávám semka nějaké vlastně jako záběry, jak vypadá podlaha vlastně v kuchyni s obyvákem, která teda musela být rozdělena z více částí vlastně toho PVC, protože dělají samozřejmě jenom nějaké šíře rolí. Tady tuhle podlahu tuším, že mají ve 2metrové a 4metrové roli. Jo, takže je to tady napojený z více rolí, ale pokud si na tom dáte záležet a pokud jste profík ve svém oboru, dá se to napojit tak, že to vlastně nejde vidět. Tady prostě podlahář se na to s prominutím vysral a takhle to vlastně jako vypadá. Přímo prostřed místnosti já mám úplně něco jako jiného. Jo. Podlahář vám řekne, že to je vlastně jakoby stejná šarže, ale možná je, ale podle toho dcera, co tady byl reklamační technik vlastně od toho dodavatele, od kterého se objednávala ta podlaha, tak řekl vlastně, že on obrátil směr vlastně jakoby té role, takže vizuálně to vypadá vlastně jinak, ta podlaha je tmavší a hlavně jako to napojení nenavazuje to prostě na sebe. Jo, takže sám reklamační technik nám vlastně řekl, že se to dá udělat tak, že to vlastně nejde poznat. Jo, že vlastně ten vzor vlastně, jakoby, nebo ten motiv toho betonu, tak se vlastně po určitých metrech opakuje, takže se dá vypočítat vlastně tak, že se vezme třeba plácnu 3 metry delší role a uřízne se to tak, aby to vlastně jakoby tady navazovalo. Jo. To je jedna věc vizuálně prostě, jak to vypadá. Já jsem se na tu podlahu tak strašně těšila, až ji uvidím a když jsem senka přišla, mě jako normálně jako... Já jsem byla úplně zděšená, co to jako je a co jsem si to jako vybrala, že to jako, že prostě jsem si nejdřív myslela, že prostě takhle to je v pořádku, tak nám to perspektivě vysvětlil i pan podlahář. Ještě takhle je to vlastně jako v pořádku, jo. Takže jsem se jako zděsila, že jsem si nezjistila dostatek informací o tohle z té podlaze, že to prostě je takhle fakt jako v pořádku a co jsem si to semka jako do prčic vybrala. Takže já úplně jako, co teďka jako budem dělat, já tady uprostřed obyváku budu mít prostě tohle, nějaký pruh prostě otřesnej a jde to vidět a tady nic zrovna jako nebude, tady bude jídelní stůl, takže tady to prostě nezakryje. A já se na to budu každý den dívat, jako já říkám, no to je prostě jako, no byla jsem z toho úplně na mrtvicu, ale nedala jsem se, začala jsem zjišťovat, byla jsem na prodejně u toho dodavatele, ukazovala jsem mu fotky, jestli to je za něj takhle jako v pořádku. A pak jsme teda trošku vyburcovala, teda, aby jsem ga poslali i reklamačního technika. Ten byl teda naprosto úžasný a vlastně řekl na veškeré informace o té podlaze. Já si myslím, že můžu jít dělat do té firmy obchodního zástupce, protože o PVC podlahách já už vím úplně všechno. Jsem si naštudovala z různých stránek, různých manuálů, jak se správně pokládá podlaha a tak dále, abych prostě měla ty argumenty pro toho našeho pana podlaháře. Asi bych tomu neříkala pan podlahář, jako jo. Protože tohle je otřesný a reklamační technik řekl, že hnusnější jako napojení ještě jako neviděl, jo. Takže to je vlastně jakoby důvod, proč nemáme ještě vlastně nainstalované dveře. Ty už máme asi nějaký 2 měsíce na skladě, ale čekáme, až nám spraví podlahu, aby jsme je právě mohli nainstalovat. Jo. Není to teda jenom o tom napojení. Jo. Myslím si, že i ty jednotlivý spoje mezi těma pokojema se dají udělat daleko líp. Jde prostě vidět, že to prostě nenavazuje na sebe.
Někde u stěn je to prostě špatně odříznuté, někde to máte prostě jednak teda jako vlnkovatě oříznuté okolo těch stěn a jednak někde to je úplně nalepené na stěně a někde tam prostě máte škvíru, prostě různé šíře různé šíře mezer. Jo, takže jako moc to jakože nechápu, protože správně by to nemělo být nalepený vlastně jako na stěně, protože ta podlaha zkrátka pořád pracuje, jo, takže no, to je jakoby další věc a jako takovou jako řešničkou nám pan podlahář řekl, že vlastně to není podlepený celoplošně. Je to vlastně jenom u stěn a vlastně v těch jako spojích, takže jako za prvý to s náma vůbec nekonzultoval, jak to chceme nalepit, ale já bych si tuhle variantu určitě nevybrala. Co jsem konzultovala se všema, i s různýma jinýma podlahářema, i co jsem vlastně komunikovala s tím reklamačním technikem, co jsem si študovala na internetu, tak vždycky doporučuje celoplošně podlepit. Prodlužuje se tak vlastně životnost té podlahy a není tady vlastně riziko toho, že se vám budou tam dělat vlastně nějaké jakoby vzduchové kapsy, bubliny, když třeba budete posouvat nábytek. Já se jako děsím, že bych si Senga nainstalovala kuchyni a mě tam podlaha zase začala dělat nějaké jako bubliny nebo prostě, že posunu židlí, posunu křeslem, čímkoliv a prostě se zničí ta podlaha. Já se toho prostě jako děsím a sám reklamační technik nechápe, že alespoň třeba tady v obyváku z kuchyní to není celoplošně podlepené. Jo, takže to asi jakože k tomu, já nevím, ta podlaha je asi tady jakože na dlouho nerozebírání a já bych asi se u toho zase hodně naštvala. No, prostě jako katastrofa. A hlavně pan podlahář vám bude tvrdit, že to je vlastně jako v pořádku, že to není pravda, že když se to podlepí celoplošně, že se prodlužuje ta životnost té podlahy. On vám řekne, že to lepidlo se smíchá s tím filcem a že vlastně potom ztrácí ta podlaha ty benefity. Jako úplně totální opak vám říká pan podlahář oproti tomu, co vlastně se všude píše a co vám řekne jiní podlaháři. Já prostě jako nevím. No, každopádně podlaháře, tak to vlastně si zajišťoval ten náš developer, takže to šlo úplně mimo jakoby nás, my to jenom tak jakože řešíme, že se vlastně nám to nelíbí a nahnali jsme právě Stanka i toho reklamačního technika, aby věděl i ten náš jakoby stavbyvedoucí, že fakt jako to není v pořádku a měl i on nějaký vlastně argumenty na toho podlaháře. Takže teďka čekáme, až nám to vlastně Stanka přijdou spravit, aby jsme si mohli namontovat dveře, abych si Stanka mohla začít stěhovat nějaké věci a montovat si třeba nějaký nábytek. Jo, v podstatě já to chci celoplošně podlepit všude, takže já si nedávám nikam nic a jsem velice zvědavá, teda, jak to celý dopadne. Určitě vás budu informovat, my už to teda řešíme pár měsíců, ono to tam je trošku jako komplikovanější ještě skrz toho podlaháře, jo, ale to už bych odbočovala a rozebírala to, snažila jsem se to vzít jako stručně, jo, takže tak asi. No, každopádně, co jsem chtěla říct je, že my prostě těch věcí okolo domu řešíme těch problémů víc, než teda jenom s podlahou a je to strašný. My už to řešíme rok a už prostě jsme unavení a už prostě bychom se rádi přestěhovali a měli to z toho vlastně uzavřený, jo. Je to prostě, vy vidíte jenom vlastně na Instagramu a na YouTube jako Jupí, oni si zase stěhujou, oni si kupujou nový nábytek, zařizujou, to je prostě jako pecka, ale ono jakoby není. Asi řekl bych, že málo kdo si, pokud si tím teda neprošel, si dokáže představit, kolik to je prostě starostí a
kolik prostě těch problémů, co musí prostě během toho řešit, tak myslím, že si to jako málo kdo umí představit. A to podotýkám, že my nestavíme své pomocí, my řešíme prostě, asi bych řekla třeba čtvrtinu těch problémů, co třeba řeší ti, co si stavíjou prostě ten barák sami. A já to prostě nechápu, jak to zvládáte. Jako smykám pomyslený klobouk a jako vy, co stavíte, nebo jste stavěli, tak fakt jakože klobouček, jste fakt jakože dobří a ti, co právě stavějou, tak je objímám na dálku a posílám spoustu energie, protože to jako je masakr. No nic, už ukončím tu negativní debatu, protože bych nerada měla negativní videa tady vlastně jakoby na YouTube, nebo se snažím o to i na Instagramu, ale jenom jsem vás chtěla trošku jako zasvětit, proč třeba tady nemáme dveře, na co vlastně jako se tady čeká, aby jsme se mohli tady začít stěhovat a začít nějakým způsobem zařizovat. Jo, takže tak, jdeme pokračovat dál. Takže vám tady asi ještě řeknu, jak bude vypadat zhruba naše kuchyně s obyvákem a musíme to vzít trošku rychle, protože už máme špatné světlo, už nám zapadá světlo. Ta zima je na tohle taková jako nešikovná. Každopádně tady vlastně teda bude obývací část, tady vlastně budeme mít na téhle stěně televizi, pod ní vlastně budou nějaké skřínky, tady bude asi nějaký taburet, pelíšek pro psa nebo takhle. A tady vlastně v téhle části bude rohová sedačka, konferenční stolek. Tady pak budeme mít vlastně daný uprostřed místnosti, tady budeme mít daný vlastně jídelný stůl. Mám vyhlídnutý z IKEA, nebo prostě jsem se úplně do něj zamilovala, ale mám trošku obavy, jestli tady nebude moc velký. Můj sen je mít vlastně velký jídelní stůl, aby prostě jsme si tady mohli trávit Vánoce s rodinou a tak dále, ale trošku mám obavy, že fakt bude moc velký. Já myslím, že má nějaký 2,20 m, 2,30 m na dílku, něco takového. Takže jsem říkala, že uvidíme, až tady vlastně bude sedačka, až bude nainstalovaná kuchyně, kolik tady tak jako bude zhruba místa, aby jsme to tady neměli přeskládaný nábytkem. Jo? Ráda bych to tady měla tak jakože jako vzdušnější, ne tady zaskládaný jako nábytkem. No a tady vlastně máme prostor teda na kuchyňskou linku. Já teda těch variant na kuchyni mám teda jako spoustu, jo. Několik bych řekla asi desítek, ale poslední varianta, co je, takže vlastně tady budou vysoké skříně, tady vlastně bude takhle jako do L-ka kuchyně. Já vám to trošku budu ukazovat tak jako, my tady máme totiž v kuchyni okno a nechci, abyste viděli úplně jako před barák, protože nějaké soukromí je potřeba si zachovat. Takže tady vlastně vám to budu ukázat asi nějak různě záběry, abyste si to dokázali představit. Možná vám semka hodím i nějakou vizualizaci, to ještě uvidím, to si ještě rozmyslím při stříhání. Ale tady každopádně bude vlastně teda kuchyně do L-ka a v místě, kdy právě teďka je foťák, tak tady vlastně bych chtěla mít v takovém výklenku dělanou vlastně špajsku na potraviny a na tu špajsku vlastně bude navazovat takový jakoby ostrůvek, který bude naražený na takové jakože stěně. No a takhle vlastně za rohem, navazující vlastně na tu špajsku, tak bude knihovna, která bude vlastně směrem do obyváku vlastně s jídelnou. Jo, abych měla kam dávat ty svoje dekorace samozřejmě, že to je potřeba mít na toto místo. Takže to je vlastně kuchyně s obyvákem a pokud jsem na něco zapomněla, něco by vás zajímalo, tak klidně mi napište do komentáře nějaké dotazy. Určitě nezapomeňte dát like na tohle video, pokud se vám líbilo, odběr, protože nás čeká spoustu videí, tak ať vám něco neuteče. A
já si myslím, že pro tohle video je to asi všechno. Děkuji, že jste se dokoukali až sem a mějte se moc krásně a uvidíme se u dalšího videa nebo u nějakého, co právě už na kanále mám. Tak ahoj.